Takže přátelé, já se teďka budu věnovat další postavě, mé oblíbené postavě z fantasy, takové ságy, a to sice postavě ze Silmarillionu a ta postava nese jméno Huan. Jedná se o valinorského vlkodlaka, který sehrál velikou roli v příběhu, který je tak vsazen do celého toho Silmarillionu, a ten příběh je o Berinovi a Lúthien, a co hlavně, tak má spojitost i s názvem celé knihy, protože v tomto příběhu se jedná o hledání ztracených, respektive uloupených Silmarilů. Takže jednalo se o vlkodava z Oromeho smečky, který byl darován Oromému příteli Celegornovi, který se potom nazýval kapitánem psů v té době, kdy ještě žili ve Valinoru. Později celý příběh se odehrává v prvním věku ve Středozemi a smrt našeho hrdiny se počítá, že nastala v roce 466 prvního věku. Je to teda mužský člen rodu vlkodavů, má asi tak koňskou velikost. A jak jsem říkal, pochází z Valinoru. Byl tedy velkým vlkodavem prvního věku. To jsem říkal, že byl dán Oromému příteli Celegornovi, což byl jeden ze synů Feanora. Huon byl velký asi jako malý kůň a doprovázel Celegorna na jeho lovech, když ještě žili ve Valinoru. Když se potom Noldor pod Feanorovým vzbouřením a pod jeho velením přesunuli do Středozemě, tak Huan šel se svým pánem. On dostal od Valar zvláštní pravomoci a bylo mu dovoleno během života třikrát promluvit lidskou řečí a potom bylo souzeno, že zemře. A rovněž bylo předpovězeno, že nemůže být zabit ničím menším než největším vlkem, který kdy ve Středozemi žil. Huan tedy původně byl součástí smečky Oromého, když lovil zběsilé živočichy a bestie ve Středozemi a i ve Valinoru, no a nakonec ho právě dostal Celegorn. Byl to třetí syn Feanora. Během putování Noldor odešel do exilu, to znamená do Středozemě i se svým pánem, a zapojil se do pátrání po Silmarilu, jak jsem říkal. Když Beren, smrtelný člověk, našel na své pouti Lúthien a odešel s Finrodem Felagundem, který kdysi slíbil pomoc lidem za jakýchkoliv okolností, tak když spolu odešli do Angbandu a byli zde zajati, tak Lúthien se ho vydala zachránit, a to sice pomocí právě tohoto Huana. Ten Huan poprvé promluvil vlastně lidskou řečí a nabídl jí tuto cestu s tím, že zachrání jejího milovaného Berena. V příběhu potom Lúthien vlastně jede na Huanovi, který svolil, aby na něm jel člověk jako na koni, a vlastně rychle se dostali do míst, kam potřebovali. Huan potom vlastně před branami, kde byli uvězněni Lúthien, jak bych to řekl, kde byli uvězněni ti, které chtěla Lúthien zachránit, tak svedl bitvu z mnoha vlky a vlkodlaky, které proti němu pustil Sauron, a on je všechny vlastně zabil. Potom došlo k takové nepříjemnosti, kdy Celegorn a Curufin chytili Lúthien a násilím se snažili vlastně, aby si Lúthien vzala jednoho z nich za manžela, a měl to být Celegorn, a tím by si vynutil spojenectví s Lúthieniným otcem Thingolem. K tomu ovšem nedošlo a Huan podruhé Lúthien zachránil
a pomocí tajného východu utekli z míst, kde byla uvězněna, a poté ji doprovodil do Tol Ingaurot, kde pomocí lutěniny magie zabil všechny rokodlaky, jak jsem říkal, a dokud nevystoupil sám Sauron, protože věděl o proroctví o Hurinově smrti, vzal na sebe tedy podobu největšího vlka, jaký kdy žil, až do této doby. Uhuano přesto dokázal porazit a Sauron byl nucen uprchnout. Uhuan se vrátil ke svému pánovi, zatímco Lúthien a Beren se vraceli zpět do Doriathu. Tak ještě jednou narazili po cestě na Celegorna a Curufina, kteří byli z Nargothrondu vyhnáni Orodrethem, když se dozvěděl o jejich činech, to znamená o tom, že jeden z nich si chtěl násilím, jak jsem říkal, vzít tu Lúthien za ženu. Tehdy se Huan v tom okamžiku zbouřil proti svému pánovi, který se snažil Berena, případně Lúthien, zavraždit, a on vlastně se jich zastal a zahnal toho elfského svého původního majitele na útěk. Když Huan hovořil lidskou řečí podruhé, tak řekl Berenovi a Lúthien o svém plánu získat vstup do Angvandu a řekl jim plán, který vymyslel. Přinesl jim kůži vlkodlaka Draugluina a kůži netopíra, kterého Sauron se vlastně něj proměnil, a ten netopír se jmenoval Turingvetil. Beren a Lúthien tyto kůže použili na maskování jako převlek, když vstupovali do Angbandu, zatímco Huan byl tak, jak ho stvořila příroda. Když se podařilo Berenovi a Lúthien získat Silmaril a v tom boji Beren přišel o ruku, kterou mu ukousl vlkodlak Karcharoth, tak Huan pomohl přivést Berena před Thingola a podařilo se jim vlastně ještě předtím samozřejmě toho Karcharotha zabít. Ale Huan byl v tom boji smrtelně zraněn. A když promluvil po třetí naposledy, tak se rozloučil s Berenem a Lúthien a zemřel. Tenhle příběh je známý. Já jsem vlastně na začátku neřekl, že ten Thingol, ten král, vlastně otec Lúthien, slíbil Berenovi, smrtelnému člověku, který jediný vstoupil do skrytého království, který chránil Melianin pás, tak slíbil, že když přinese Silmaril, tak mu Lúthien dá za ženu a nezabije ho. Takže to se v podstatě Berenovi neúplně podařilo, protože Silmaril nepřinesl, ale Silmaril byl vlastně v jeho ruce, kterou sežral ten vlkodlak Karcharoth. Takže tady ten příběh o tom Huanovi, ten je mi poměrně takový milej, a ta krásná vlastně oddanost toho psa, který nakonec nezradí svého pána, ale když vidí zradu svého pána, tak nehledě na psí vlastnosti rozváží, co je správné a co ne, a postaví se na stranu dobra. Tak to se mi líbilo. Celkově se mi příběh Beren a Lúthien líbí. Je to taková hezky vsazená část Silmarillionu. A vlastně považuje se za jednu z nejhezčích a také nejdelších těchto vsazených částí do té knihy. Měla by teďka někdy vyjít samostatně jako kniha. Ono to má totiž vývoj, ten samozřejmě ten příběh není tak jednoznačný a měl vývoj, a ten vývoj by měl být právě v té knize zachycen, něco jako v knize Pád Gondolinu, případně Hurinovy děti, kde je několikrát vlastně vždy ten příběh převyprávěn tak, jak v těch letech, kdy Tolkien to zpracovával, ten vývoj toho příběhu pokračoval a jak vlastně se Tolkien snažil ten jednotlivý příběh zasadit do té své obrovské, obrovské práce na tom Silmarillionu, kterou postupně během desítek let zpracovával a snažil se z toho vytvořit jeden velký kompaktní celek. Takže tadyhle ten příběh je příběh o jedné z postav vsunuté nebo vsazené části Silmarillionu, Beren a Lúthien. A jedná se o vlastně boj
o Silmarily.